Životní skok jsem teda přežil a, jak jsem slíbil, vydal jsem knížku Muríňovi. Teď ti vyskočil web, na kterém si můžeš stáhnout ukázku z knížky úplně zdarma. Stačí kliknout na obrázek knihy vedle videa, kde máš tuším nějakých 15 stránek úplně za free a je čistě na tobě, jestli se ti bude nebo nebude líbit. A pokud se ti bude líbit, je tam na webu potom možnost si koupit celou knihu a dostat se i do uzavřené skupiny. Každopádně, teďka už pojďme na nové video. Ahoj, vítám vás u dalšího videa a ano, je to tak. Velká sága je konečně u konce. Coutinho přestupuje z Liverpoolu do Barcelony. Tenhle přestup už se téměř stal v létě, nakonec ho klub zablokoval, ale v zimě už Coutinhovi v přestupu nebránil. Každopádně, jak už jste si odhlasovali v minulém videu u Van Dijka, tak chcete více videí o přestupech. To znamená, máme tady další video o přestupu. A během ledna bude více takových videí, ve kterých budu rozebírat ty největší přestupy. Ty největší přestupy, akorát teďka nedávno se stal přestup Barkleyho z Evertonu do Chelsea. Každopádně, to je taky hráč, kterého bych chtěl roze rozebrat ale vzhledem k přestupu Kutýňa si nejsem jistý, jestli se k tomu vůbec dostanu. Pokud přijdou ještě další přestupy během ledna, tak je dost možný, že se na Barkley ho nedostane, čímž vlastně odpovídám na otázky, které jste mi psali na Instagramu hodně. Takže u Barkleyho si nejsem jistý, jestli tenhle přestup nebo video o jeho přestupu dopadne. Každopádně minimálně se můžete těšit na dnešní video o Kutýňovi, což je jak pomůže Barceloně, a následně v tomto týdnu, respektive v tom následujícím týdnu, se můžete těšit i na video, jak Liverpool nahradí Kutýňa. Pokud to samozřejmě budete chtít, čímž vlastně už teďka můžeme spustit hlasování, pokud chcete video o tom, jak Liverpool nahradí Kutýňa, tak hojte like na tohle video a případně to napište do komentářů. ať vím, že i o tohle video máte zájem. Každopádně teďka se pojďme vrátit tomu, jak Kutýňo pomůže Barceloně pohledu Barcelony dává tento přestup jednoznačně smysl. Kutý je v ideálním fotbalovém věku, je mu teprve 25 a to nejlepší ho teprve čeká. Zároveň se hodí do barcelonského systému hry a i do filozofie, kterou se snaží v Barceloně tlačit už dlouhá léta a funguje jim. V posledních letech se od toho trochu upustilo, každopádně teď se k tomu začínají zpátky vracet. Každopádně poslední přestupy ale nebyly takový, jaký já si představu jako barcelonský. Ať už to je Gomez nebo Paulinho, tak to je i důvod, proč jsem byl kritický k těmto přestupům, protože nejsou to hráči, kteří patří do barcelonského systému hry. Jsou to do dobrý hráči, ale patří... Zkrátka nejsou to hráči, který by si řekl, jo, tohle je další šavy, tohle je další Iniesta. To si sice neřeknu ani u Kytínia, ale on je typologicky úplně jiný typ hráče, respektive úplně jiný než Paulinho nebo Gomez, ale podobný Xavi mu s Iniestou. Samozřejmě jeden je ofenzivní, druhý je defenzivní, takže je to tam trošku něco jiného. Každopádně po technické stránce si jsou hodně podobný. A to je i důvod, proč Xavi kritizoval přestupovou politiku Barcelony. Konkrétně řekl, že Barcelona nakupuje dobré hráče, ale kteří nepasují do systému ani filozofie klubu s čímž naprosto souhlasím a ještě se dostaneme k Paulíňovi v tomhle videu. Každopádně i to byl důvod, proč jsem, proč jsem nesouhlasil s jeho příchodem a myslím si, že jeho příchod byl zbytečný. Samozřejmě, pokud by Coutinho přišel v létě, tak by to bylo pro Barcelonu mnohem jednodušší a ušetřili by 40 milionů euro. Každopádně k tomu se ještě dostaneme víc a Paulíňo předvádí zatím dobré výkony, čímž všechny asi překvapil ale pořád to není hráč, kterého Barcelona potřebovala. Toho získal až teď s Kutýněm. To je hráč, kterého Barcelona skutečně potřebuje a bude na něm několik, nebo bude z jeho přestupu několik let teď těžit. Kutýně do Barcelony přišel za 120 milionů euro, s tím, že další 40 000 000 může Liverpool dostat v bonusech. Takže celková částka se může vyšplhat až na 160 milionů euro. Ano, je to hodně peněz, ale takový je momentální trh. Mít bych to asi nerozvíjel, prostě tohle je realita současného trhu. Takže je to tak. Podepsal smlouvu na 5,5 let a výstupní klauzuly má 400 milionů euro, což je za mě dost málo. Vzhledem k tomu, jakým způsobem se zvedají částky ve fotbale, tak mi nepřijde 400 milionů euro jako nějaká velká nebo přemrštěná částka. Nemyslím si, že je to až tak velká částka, takže, ale tohle by zase bylo asi téma na samostatné video. Každopádně možná to trochu Barcelona podcenila, a v budoucnu určitě jedno z videí, které budeme dělat, bude srovnání klauzulí hráčů Realu a Barcelony, protože jsou tam obrovské rozdíly. Šestranná skutíňa je dalším důvodem, proč jeho přestup považují za velice chytrý. Je adaptabilní na několik pozic a to je jeden z důvodů, proč si ho Valverde podle mě vybral, protože dokáže zahrát na několika postech, což je něco, co vždycky trenéři ocení. Pokud nemusíte kvůli změně rozestavení střídat hráče a dávat tam jiného a jenom hráče posunout na jiný post, tak podobná všestrannost a univerzálnost je velice, velice ceněná mezi trenéry. Každopádně je otázka, jestli Valverde bude využívat ofenzivnější rozestavení 4-3-3 s Dembelem, případně kompaktnější 4-4-2 s klasickými čtyřmi středními záložníky. A teoreticky on může využívat 4-3-3 i s kutým na křídle, že těch variant je tam opravdu spoustu. Každopádně, pokud se budeme bavit o té ideální variantě, což je pro mě 4-3-3 s dembelem na křídle, ta a Kutýňo by nastupoval teda uprostřed zálohy v záležitém trojlístku společně s Rakitičem a Buskecem, tak to je za mě asi ideální varianta, s tím, že pravděpodobně by vedle ní neměl nastupovat Iniesta ani Paulinho, ale k tomu se teďka dostaneme v grafické části. Teď si v grafické části pomocí nasimulované situace ukážeme, zda by měl Coutinho nastupovat vedle Iniesty, Paulína a nebo Raky. V grafice můžete vidět klasickou akci s tím, že Coutinho ztratí míč, ale vzhledem k tomu, že vedle něj nastupuje Iniesta, který nevyniká v soubojích jeden na jednoho, vznikne nebezpečný protiútok. Teď můžete vidět, jak soupeř obchází Iniestu a útočí po levém křídle. Znovu se díváme na stejnou akci. Pouze tentokrát s tím, že na hřišti máme Paulína, který se chová samozřejmě jinak než Iniesta. Kutýňo ztratí míč, ale všimněte si, že v tuto chvíli je Paulíňo mimo hru, protože podnikl náběh za obranu, takže střed hřiště zůstal úplně prázdný. Díky tomu má soupeř volný prostor a útočí po levém křídle. Výsledek je podobný jako s Iniestou. Prasický kolega Paulíňo je sice v obraných zákrocích lepší a dokáže vyhrávat osobní souboje, ale jeho největší přednost jsou náběhy z druhé vlny, díky tomu ztrácí ale pozičně. A směrem do zádoby tohle rozestavení společně s Pauliniem mohlo být až příliš riskantní. A nebo by tady mohla nastat druhá varianta, že ano, Paulíně by mohl hrát toho středního záležníka, klidně i disciplinovaného, protože v Brazílii hrál i několikrát klasického defenzivního záležníka, takže ano, je to něco, co Paulíně dokáže, ale tím se zabije jeho největší přednost. A vzhledem k tomu, že on má velký problémy tvořit hru, tak si nemyslím, že by bylo chytrý ho na Tomhle rozestavit, nebo na téhle pozici zabíjet, v tom prostředku hřiště, kdy on dokáže být uprostřed hřiště a vyhrávat ty osobní souboje a zůstávat hluboko netlačit se dopředu, ale v tom případě by z něho byl pouze průměrný hráč, protože jeho největší přednosti jsou právě ty náběhy z druhé vlny, což je vlastně specifický herní aspekt, který nikdo jiný z barcelonských hráčů nemá, ale v tomhle rozestavení by to nebylo ideální, protože Coutinho jako ofenzivní hráč by za sebe neměl nikoho, kdo by ho dokázal jistit. Znovu se díváme na stejnou akci. Rozdíl je pouze v tom, že Rakitic zůstal na svém postu a zároveň vyhrál osobní souboj, čímž zamezil protiútoku a udržel míč na kopačkách hráčů Barcelony. V rozestavení 4-3-3 by mohl nastoupit taky na levém křídle, Samozřejmě, nebylo by to klasické křídlo, jak můžete vidět na grafice, tak společně s Mesím by se oba dva stahovali do prostřed hřiště, takže by to bylo něco jako 4-4-2, takový hybrid mezi 4-4-2, 4-3-3, s tím, že Messi by se taky stahoval do hry, takže, nebo do středu hřiště, takže možná i 4-5-1 nebo něco na takový způsob, spíše bych to nazval jako 4 obránci, jeden útočník a 5 záležníků, kteří si volně mění pozice. A i tohle je jeden, jedna ze zajímavých variant s tím, že mohl by nastoupit společně s Iniestou. K taktické části a možnostem, ve kterých Coutinho může nastoupit, se ještě vrátíme. Ale teď vám pouze připomínám, že dnes vyšel internetový časopis Fotbal netradičně, který vychází vždy sedmý den v měsíci a zatím je stále zdarma. Můžete ho stáhnout na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz a následně si vychutnat fotbalové čtení na mobilu, tabletu nebo notebooku. Teď vám vyskočila úvodní strana časopisu, která vám odhalí hlavní témata nového čísla. Takže budete určitě překvapeni, kolik kvalitních článků tam najdete, a vzhledem to můžete stále zdarma, tak nemáte co ztratit, ale teď už pojďme zpátky ke Kutýňovi. Další možností je klasičtější 4-4-2, s tím, že v základní sestavě nastoupí místo Iniesty nebo Dembeleho Paulinho a Barcelona se vydá trošku jiným stylem. Samozřejmě bude pořád na hřišti Coutinho s Messi, takže bude tam dostatek kreativity plus Busquets z defenzivních pozic, ale zároveň tam budou mít fyzickou sílu v podobě Rakitiče a Paulinho s tím, že Paulinho, jak je specifický, tak dokáže podnikat náběhy z druhé vlny. Takže tenhle systém by taky nemusel být vůbec špatný. Na grafice si to ještě ukážeme, jak by to teoreticky mohlo fungovat. Spolupráce trojice Messi, Coutinho, Paulinho. Mohlo by to být taky velice zajímavé. Každopádně v tomhle rozestavění, nebo v tom předchozím rozestavění 4 -3, 3 jsme si ukázali, jak by mohly být náběhy Paulinha zranitelné pro, pro Barcelonu z defenzivního hlediska, minimálně po té taktické stránce ale tentokrát v rozestavení 4-4-2 má za sebou Paulinu ještě jednoho defenzivnějšího hráče, Rakitiče. A samozřejmě za ním ještě Busquets, ale ten už byl i ve 4-3-3. Každopádně má teďka za sebou o jednoho defenzivního hráče víc a díky tomu dostává volnost pro ty náběhy z druhé vlny. A naopak v tomhle rozstavení vidím tyhle náběhy jako velice důležitý a klidně by to mohla být tajná zbraň Barcelony ve velkých zápasech. Na grafice můžete vidět útok vedený po levé straně s tím, že si náběhem stáne jednoho ze stuperů, či už využije Paulinho a z druhé vlny si naběhne na přihrávku Kutýňa do úplně volného prostoru. Podobné náběhy z druhé vlny jsou něco, co Iniesta ani Xavi vám nepřinesou, takže je to něco nového pro Barcelonu. Zároveň netypické, ale to může být překvapivé a velice efektivní. Každopádně bude zajímavý, zda Valverde se rozhodne využívat 4-3-3, nebo 4-4-2, a kde konkrétně využije Kutýňa, každopádně myslím si, že ať už to bude na jakékoliv pozici, tak ho dokáže využít správně, Kutýňo bude důležitým hráčem a Barcelona určitě posune za svou okou se k blíže tomu týmu, který byl za Guardioli. Takže za mě celkově hodnotím přestup Kutýňa za velice, velice chytrý, je v ideálním věku, vrchol kariéry má ale pořád ještě před sebou, okamžitě svou individuální kvalitu zvedne Kvalitu v kádru, plus se hodí i do herního stylu Barcelony a do filozofie, kterou chtějí praktikovat. Takže za mě všechno pozitiv. Všechno pozitiv a jsem na to zvědavý, Těším se na to a bude velice zajímavé sledovat, jak Kutýňo nebo jak Kutýňo bude zapracován do barcelonského systému hry. Každopádně není to poslední video o Barceloně, samozřejmě. Takže vysvětlíme si, nebo si potom ukážeme později, jak s ním Valverde pracuje a kde ho vůbec používá, že se určitě můžete těšit i na podobná videa. Každopádně nezapomeňte na to, že mám v plánu ještě točit video o tom, jak Liverpool nahradí Kutýňa, takže pokud máte zájem o tohle video, tak hoďte like na video, případně to napište do komentářů a nezapomeňte mrknout na časopis fotbalnetradičně.cz, protože je tam nový číslo a je za free. Okay, pro dnešek se s vámi loučím a vidíme se u dalšího videa.